Zdravím tedy den a vítám vás po neskutečně dlouhé době u dalšího Final Fantasy úterý. Ani už upřímně nevím, jak se dělají let's play, tak mi držte pěsti, že mi všechno hezky pošlape. Cute srdíčko. Nezapomeňte dát srdíčko, jestli chcete brzo pokračování Final Fantasy 7. Hele, nebudem to zdržovat. Nemyslím si, že by to dneska mělo být nějaké extra dlouhé. Skončili jsme. No, budeme mít co dělat, abych se nějak... Jo. Zpamatovala. Dobře, takže my jdeme tady... Doufám, že mi nepřijede vlak. Vážně doufám. A víte, co je vtipnější? Když se budu snažit rozpomenout, jak se vůbec všechno ovládá. A měla bych se možná ohýlovat. Tyfu tady dílnu. Když na to zrovna teď jako koukám, že... Ajajaj, tak to byla konečná. Ale teďka, jako teoreticky bych se mohla podívat, jestli tam je nějaká ještě navíc odbožka tajná. To z něj jako byl vlak. Ale možná nejde. Možná to jenom nějaký cinkání bylo. Pojďte, jasná tajná místnost. Tady určitě něco hustý a krutopřísnýho bude. Jo, bedna. Teď se nejhorší, já fakt už sotva vím, jak se to ovládalo. To je největší problém, proč vždycky potom člověk odkládá. Je, že prostě absolutně už nemá šajnu. Když jsou to takový ty tahový učovací, tak je to docela jednoduchý se k tomu vrátit. Je tam nějaký pan. Jo, takhle, no mi to počkej, já mi to rozpomene se. Ok, je po nich, tohle s tebou nerozeřátí. Teď jdu úplně na opačnost. Jako teoreticky bych se mohla ještě podívat do tady té pasáže. Ale prakticky bych asi měla jako spíš pokračovat. Rail yard. Já vím, že jdeme blbě. Aha, tak to mě ani nepustí do téhle části. Chápu, prostě budu dodržovat postupy. Víte, jak se pozná, že člověk... Čekaj, dal se tady skákat? Stejně nedal skákat. Jo, tady je ten pejsek, který ho mám sledovat. Jak člověk pozná, že už zapomněl ten... Ježiš, ten na mě furt bičuje. Zase tak, všichni jsou protivní. It's a good plan. Tak jo. Já jsem totiž, jak si se zapomněla nabít baterku na foťák, takže... Uno momento, budu to muset stopnout. Jenom. Tak jo. Vyměněno, vyrážíme. Jočky, ale teďka tady bude to nějaký... Týpci a já se potřebuji dostat tamhle, ale teoreticky find stamp. Co tohle? Change our security. Že nějak se zadu? Ne, nemůžu. Dáme tam nějakou abilitku. Jo, to se přece dělalo, ono se používalo i ability, já jsem skoro mrtvá. Jo, počkej, tady ten flamethrower, co se vám dává zabrat. I don't wanna die. Dejte mi item, pěkný poušník. Tak znova. Item a Phoenix down rovnou na Clouda. To nevypadá pro mě dobře.
musíme utéct, co se týče tady toho... Jelni se doprčit, my jsme... To nezačalo dobře. To nezačalo dobře. To nezačalo vůbec dobře. Last battle. Teda stalo se mi to někde. Retain all. Yes. No. Nebudeme si toho všímat, je to přece jenom asi dost možná i skoro půl roku. Ne. I když jo, možná na začátku roku jsem dávala první Let's Play Final Cut, pak jsem už se k dalšímu dostala. Tak znova. Tam je totiž ten flamethrower trošku. Zatěl pán, jako teoreticky můžu až tam nahoru. Nemusela bych s ním vůbec bojovat, ale... Jo, už to vidím, kde to odsud vylezlo. Byl... Tak... No pojď. Potřebuji item a hodně rychle nahodit Fire Potion nebo jako mě. A tady ty po mě, já myslím, že to po mě... Tyjo, zapte to. Bylo to zabije ono mě. Ještě jeden item, honem rychle. Uteč! Dej mu tam nějakou abilitku, focus thrust, chop. Pro mě je důležitější zabít tady ty trumpeťáky s flamethrowerem, no. Na mě. A já nemůžu teďka. Maria, boha, umřela jsem. Oh, ještě na mě drsnej, tyjo. Oh, teč. Já nechci zase umřít. Ale tak jako zapomněla jsem absolutně ovládání, to se nedá nic dělat. Spell, Thunder, bych mohla na to, teoreticky. Na to je slabý. Ještě jednou. Šup. Ne! Aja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 j
koupeli. Jo, ona má i rajs, koukám. Taky jsem mohla teoreticky používat nějaký... No. Ne! Don't give up! Jo. A umřu. Jsem se teďka plně soustředit, pardon. To teda nevypadá vůbec dobře. Se musím prohodit na Barata. Ne! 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 Jak si to neukážu? Uteč, uteč, holka. Ty, já spotřebuji takový Phoenix Downů. Ty, ona něco po mně běží. Třeba nějaký heal jako pro všechny, ty jo. Dobře, tak potřebuji zase zvednout Clouda jako. Tak tohle to asi nemá smysl, já to nedokážu zabít. Já to nedokážu. Protože prostě jsem zapomněla ovládání a tohle je zlý. OK, tohle bude velký fail a rozpomínání. Jako já se musím zaměřit na jednoho, udolat ho a ne prostě nebýt rozdělená na spoustu, ale
Já se asi přehodím na začátku na bareta a prostě použiju spely na ty turety. A prostě možná i na ten jeden turet to použiju. Já jsem totiž taková zmatená, nevím co dřív, a prostě tam jenom hážu itemy a oni do mě jdou těma flamethrowerama a to je prostě bolest, jako to mě úplně seškaří zaživa. A nebo... budeme opatrný, nenápadný, tak třeba si mě nevšimnou. Stealth. Sakra. Cože? Počkejte. Teď barete. Neměl jsi nějaký... Víte, že se mi nefungují spely? Au. Ta itemy nic nefunguje, to musím asi nějak utočit nebo něco takového. Sakra, bere, to už je skoro mrtvej. Jen jsem si ho vzala do ruky, tak už je skoro mrtvej. Hele, spell. Thunder. Šup tam s ním. Au, tak to bylo rychlý. Tak ho zkusíme zvednout. Já jsem skoro mrtvá. No, tak už jsem mrtvá. Ty, my jsme všichni mrtví, co to je toto? To strašně bolí, jak se vám tomu vyhnout těm flamethrowerům jako? Tak nic, no, tak to se nepovedlo, tak zkusíme znova. Ponaučení, tyjo. Nenechávejte takhle dlouho. To bude zázrak, jestli se dostanu tady z té pasáže, upřímně, protože vůbec mi přijde, že jsem jim neubrala. A zdá se, že není cesty jiný odsud. A přitom to nejsou bossové, jsou to obyčejní mobova, i když jako teoreticky s těma turetama by se to dalo pošlet, že to je něco silnějšího. Tak pojď. Hej, ta centra je taková nepříjemná. Šup, rozseky. No, teď uteč, teď jako... Uteč. Tak, jestli nějakou pěknou... Tohle. Možná použijem elixir nebo tak něco, ty jo. Pojď. Do mě potom jde ten druhý vždycky. Abilitka. Triple slash, ty mu to tam. Au. Uteč pryč od toho flamethroweru. Já nemám si jak vyléčit, jo. Jenom tady zdrhám před flamethrowerem. Jsem dostala heal, ne, nedostala jsem heal item, high potion, šup tam s ním. Rozsekej ho. No, to nevypadá dobře, Au. Mrtvá, ale můžu si dát... Možná, ne, to nemám, ok. Dobrý, tady ten leží. Pojďme ho sejmo, dokud leží. Nějaký abilitku, spell, šup tam s ním. Dokud nejde po mně. Tohle jeden je down, tady to umřel. Tak, abilitka, focus, trust, šup. Uteč. A počkej, dobře, jdeme si dát hýleček. Šup, ještě. Au.
item, šup. Ještě jeden tam nahodíme, ještě baret, aby jsme možná mohli... Sakra, mě se tady moc nelíbí, že tady jdu z jedné strany na druhou. Pojď. Ale nemá ten baret fakt... Tak, Thunder, šup tam s ním. Prvního. Tady to je po něm. Nic se na mě otočilo. Pojď ještě jednou. Jsem tady dvojka. Au, au, au. Ne, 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 tady ten byl důležitý. Item. Neštvi, zvedni bareta. Tak. Au, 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 au. Tyfa mi zařezala zase, pryč, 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 pryč. Item, Phoenix down, pojďme, to už jako, to už bude trapný teďka umřít. Hele, tady to jsem sejmula. A tady to jsem taky sejmula, my jsme to přežili. O bože můj, o bože můj, no teda přežili. Když nebudu koukat vpravo dole, jak tam jsou úplně rudá, tak se může dát. Jako říct, že jsme to přežili. No, barete. Nějaký healy, šup. Chci s tebou promluvit? Ne, mám asi jít, co? Tyjo, to bylo drsný, to bylo drsný. Excellent. Si nebylo, že by se tak strašně kočkovali tenkrát. Ale hold, asi ty texty jsem víc odklikávala za svých mladých neskušených let. Pojď. Třeba heal, doufám, že tam nepotkám nějaký boss fight. Nebo no, když tak, kdyby bylo boss fight, tak mi to dá definitivně heal. Počkej, teďka musím sem. Če? To je, jsou evidentně... No to jsem si taky myslela. Dobrá písnička. A jete mi, co si tady můžem koupit. Tak to ještě nemám. Což bude asi ta písnička toho písáčka. Tak to je hodně zlevněný, koukám. Já mám si všechny tři oči, jsem jich vyplácela nehorázným množství. Ether úplně nepotřeba, se nepoužívá, ale Phoenix Balm by se mi hodil. Šup. Tady tu hudbu neznám. Pytlava. Nemám, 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 dobrý. Měla bych se naučit trošku s těma zbraněma a materiema. Takhle, materka. Čeho pak? Lightning, no, to se evidentně bude hodit. Budeme bojovat proti samým robotům. Můžeme jako otvírat ty skřínky. A teď jako, kde je nějaký jíleček? Já potřebuji se healnout, to nemůže být jen tak. Dobře, tak jiný, spell, cure, barete, ty se taky healení. Jinak tohle z toho jako hodně rychle zařežeme. Ty nemáš, ok. Ne, doufám, že nebude mít zase další flamethrower. Ještě se healujte. Pojďme dát nějaký abiliták, šup. Ne, ještě jeden abiliták, ty posle, šup. Po něm, tak. No, potom ale taky skoro. Když střílí, všude možně. Jo, spell, cure, počkej, já můžu ještě cure, aha, na to nemám vůbec věci, ale... Ještě jich potřeba tu tyfu od trošku. Vohýlovat, tak. Tak. Je tu něco zajímavého, nebo mám prostě pokračovat těma dveřma, asi budu pokračovat těma dveřma.
so many guys, no nepovídejte, tady se nedá jít a tady mám jít teda dom. Cíl už mi svítí v dáli. Keep looking for faithful little Stan. He'll lead us to the passageway. Beru si šimraboxy tady. Tady je to potion, dík. Já mám taky nějaký bedničky. Tak. A co mi tady... No, ghoul je před námi. Trošku se bojím. Bude fight asi velký. Je tu i velký prostor na to. Takže... A nějaký heal to nebyl? Je to divný, žádný uložení, nic. Tak třeba ještě nebude žádný fight. Nic no, tak jdeme do středu. Ke gólu. Počkej, to je neblbě ten gól. Je tam, jakože jo. Tak dobře, tak to ještě rozmlátím tady ty bedničky. Tamhle už tomu rozumím, jako ta velká... OK. This it. Takový nenápadný, ajajaj, to je jasný boss fight. Ale tak proč nemám žádný heal nikde? Ta hra je na mě zlá přísná. Bude skvělá. No, ale tohle je blbý. Jsi baret. Tak, číme. Au. Spell, Thundershoop. Jo, počkej, máme ty různý. Nohy, jdeme do nohou, okej. Spell, Thunder, šup tam s ním. Bych se měla nahýlovat trošku. Item. Možná bych měla použít nějaký elixír, třeba na Klaura, nebo tak něco. Oh, počkej, tak to jsem trošku přehnala. To bylo trošku OP. Měla bych dávat. Co mám dělat? Uteč, parete, uteč. Žádný elixír, tyve, ten je zbytečně moc silný. Já jsem se mohla vlastně schovat sem, tyjo. Mě nemá rádo úplně to. Spell, šup, thunder. Se do té nohy. Ale já můžu summonal, nevím, jak se dělá. Jak se summonilo? Víte někdo, jak se summonilo? Já teda, totiž ne. Item, Ether, Shoot, Borete, všechno se všechny to tady stejně pořádně speluje. My jsme totiž... Jsem dala jednu nohu, koukám. Tak, spell, thunder, jedna noha. Ona umírá. Chcete vylečit ty furt, jo? Skoro mrtvá holka zase. Item, šup, high potion, tifa. Tak. Spell, thunder. Soustředím se na jednu nohu. Co je ten summon, tyjo? Jsem to úplně zapomněla. Jemu mutnou.
Jo, je Stagger, cool. Čel nějakou abilitku. Focus shot. Na... Tyjo, pořádně mu teďka dal, pořádně mu dal. Tak teď to bude blbý. Trpá. Spell, nemám tu, takže Ether, šeptám s ním. Tak, ještě jednou spell, Thunder. Dáme mu do nohy. Schop se, schop se. Pořádně, prosiky. Asi se jde hýlám. Plně rychlýho a možná i uhní. Tak. Pořádně mu dej. Tak dobrý, máme drony za sebou. Bych měl zdrhnout. Hele, tamhle. Šup. Jdu mu dát pořádný Thunder do nohy. Ale dlouho už nevydrží. Andre, šup. A už tady máme další ty, jo. Schop se, schop se. Au, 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 au. Item, high potion, šup, au, au, au. Latifana jak spila. Šikovná holka. Nohu. Pozor, pozor, pozor. Tak, znova můžu spila. Už začínám chápat, kdy můžu používat spily. Pořádně, pořádně. Já mám tam nějakou abilitku zase. Ne, očkej, já jsem chtěla něco. Nic jiného jsem chtěla. Tak, focus shot. Dám to vyloženě jako... Krabba. Air support, sakra, on to ještě přežil. Co ten summon, tyjo? Dej to, barete. Musím healnout. Ty vole, ty vole, ty vole. Musím healnout Clouda, nebo to nevydrží. Ale dej mu. Kdybych si tak pamatovala pořádně ovládání, bylo by to... Úplně o něčím jiném, co? Tam ještě Tiffy trošku poušnu. Spell, Thunder.
proto mi to přesně dalo to, jo. Já nemám. Třebu Sertera. Au. Spell, Thunder. A dolopy. Víte, jako čím se dělal ty ty? Já totiž nevím, čím se dělal Samon. Říkám si, že by se to zrovna jako hodilo úplně. Uteč. Tady, že točit můžu, nebo respektive kouzet můžu i takhle přesto. Když to oni asi ne. Oni mi naštěstí jako jenom blíží, když jsem takhle zatím za plentou. Ale musím tam zůstat. Chci se na mě zaměřený. Pojď, odhoduj to. Pořádně se pohodilovat. Au, jo, tak dobře, tak za plentu se dostal. Dobře, tak ještě jeden high potion toho bude. Možná ne, protože nikdo nevohýluje. Hele, ono mi sumona. Aha, to musí vysumonit ten, co to má. To bude asi ono. Já to pak co to bylo, že to použil. To vypadá, že dostal. Tedy to asi ještě ne, Krucinál, teď už by to chtělo možná to samo, ne? Drsňák. Co mám dělat, tyjo? Get away from the tracks, protože teďka úplně dostaneme pořádnou ťavku. Summon, shoop, ifrit. Tak, paret mi koukám umírá. Pojď, ty dáš, ifrite. Si to je trošku zlobělý, ale já jsem ho skoro měla, jako skoro. Tak, bacha na ty traxy. Item, high potion, baret. Tak, summon ability nemůžu použít. Já doufám, že utočím, tak. On je prostě náš nějaký kámoš, který s náma tady bojuje. Už mám nabitou, tak počkej. Summon ability, Crimson Dive. Šup. Ty pěkně mu dal. Tak, grd, dobrý. Pořádně. Jděte to do něj. Limit. Krostaš, šup. Jo, pilot, aha. Tak to jsem měla i do toho pilota, nevadí, jo. Summon ability. Tak dej Radiant Plume do pilota. Dobrý nápad, že? Ještě to, že skoro jsem vyská, ale dobrý. Pacha, co jste z toho? Co jste z těch tracků? Item, high potion pro beretka. Žiješ, berete. Summon ability, Crimson Dive, šup tam s ním. Já jsem to do pilota, nebo tam jsem to dal? Ajajajajajaj, co to je? Se naštval a hodil Hellfire a asi ho zabije. Epic.
Hyponě! Zabila jsem ho. A bylo to drsný pro mě. Takhle. Tak to jsem měla nemála, ale musím říct, že teda mi to nepřišlo tak těžký. Jej, to je stejně bufne. A zase to mají na svědomí avalančové. Ještě to bude natočený a budu to vydávat všude. Sir, analytics reports that the feed went down after an anomaly was registered during the test. An anomaly? Or an excuse for your failure to properly prepare the armor? No, sir. All modules were confirmed fully operational. It's far more likely, given the circumstances, that the sensors were overloaded. Má super kabát, ten se mi líbí. Is that so? All the sensors in section E are inoperable. Nenápadně, Ečko. Co se asi děje? Ajaj, prezident. Yes. Yes. Everything is fine, sir. Better. Kecka. There's been a development. Našli jsme záškodníky. Understood, sir. Má docela hezkou barvu očí, ty jo. By to nebylo takovej protivnej dědula s pár takhle fůzkem a štějima. Možná za mladé byl fešák. If the armor is intact, then you'd best determine the nature of this anomaly soon. No, uvidíme, co se stalo. Should you fail to do so, you will deal with our intruders personally. Yes, sir. To je horší než. Don't worry. I treat my people more than fairly. So don't disappoint me. Taková mini výhruška. Ale úplně bych proti němu nechtěla stát, ten by mi teďka naklepal šunky. No jo, nečekaný. Dokonce jsem i toho bose dneska dotáhla. Podivu. Kam šel, Barret? Počkej, já se potřebuju... Potřebuju se uložit. Ty, já jsem skoro mrtvá, nějaký heal. Jak si měla dát asi. Ne. You bump into any giant robots like that in Reactor 1? Yeah, except it looked like a scorpion. Speaking of what would you say that last one looked like? Jako... helma? Well... Looks dead now. Se s tím Cloud neprdí. Tak... Na to, že už teoreticky brzo bude vycházet další pokračování, tak jsem hodně pozadu. Pohýluj se. To kam až půjdem? To je prostě nekončící. Ta hra je nekonečná. Vždycky mě nenechá. Tak. Ono se to možná ukládá tady, ne? Jo, ono se to ukládá. Ono se to ukládá v meníčku. Vlastně. Jako teoreticky oni tam jsou asi nějaký i ty, ale... No nic, přátelé, já se tady teďka teoreticky můžu savenout, což taky udělám, do nějakého hezkého empty slotu pro jistotu, protože přeci jenom nevím, jestli jsem to všechno nahrál. A pro dnešek se s vámi rozloučím, protože jsem ani upřímně nečekala, že to bude tak náročný. Čekala jsem trošku příběhovou pasáž, abych se zase rozkoukala, ale teď to bylo takový jako... Samozřejmě, že mi na závěr ještě klekla baterka, takže ani nejde jsem skončila. Jo, že jsem vlastně nečekala, že to nebude procházka růžovým příběhovým sadem, ale že mě to hodí do boje s obyčejnýma animákama, kterými upřímně přišly složitější než ten boss jako takový, protože ten byl jako jeden, mohla jsem se na to soustředit a tři tam kolem toho poletovali a bylo to fajn. Ale to jak na mě šli ze všech stran, měli tam ty flamethrowery a já jsem vůbec nevěděla co a jak, skákala jsem tam jak vopičák. No, nebylo to příjemný, ale tak máme to za sebou.
příště asi už bude příběhová část, anebo bude další bosák. Uvidíme. Každopádně jsme se trošku posunuli. Já jsem ráda, že pro jednou snad bude zase FF úterý a neměla bych to tak odkládat. Já vím. Mějte se moc krásně a zase někdy příště. Pa, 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 pa.